krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video je teda na vaše přání a nakonec ty testy, co jsem dostala, tak vám ukážu ve videu, jako jste si psali spíš o video než o článek, takže vám teda ukážu, co jsem dostala, můžeme teda jít rovnou na to. Tak, jako první tady mám vzorečky make-upu a tyhle jsou teda od Dermacolu všechny. Mám tady 2 v 1 toning cream light, já myslím, že tenhle zrovna mám, akorát v odstínu biscuit. Tady ten mi přijde takový právě jako tmavší, nevím, možná bude. Ale jo, je docela jako světlý, ale je tmavší než ten, co mám. A tady ten 2 v 1, tady tenhle ten make-up tonovací krém spíš mám hrozně ráda, on strašně hydratuje krásně, udělá strašně hezkou pleť, jednotí, nejste flekatí, vypadá strašně přirozeně, jak kdybyste si prostě make-up nedali. Je to spíš takový krém, něco jak BB cream, mi to připomíná, je to není tak mastný, ale přitom to tak hezky hydratuje, takže tenhle je bezvadný, ten mám ráda. Pak tu mám zase 2 v 1 a tohle teda vůbec netuším, co to je za odstín, prostě další nějaký odstín. A nevím, jestli vypadá trošku jinak. Ale jo, možná je to trošičku světlejší než tady ten druhý. Pak tu mám Matte Control číslo 1, takže asi taky nějaký nejsvětlejší odstín. Já ještě pořádně vyzkouším všechny. Jo, odstín je... Jo, no odstín teda takový oranžový. Jo, a když se rozetře... No je to takový... Ježiš, no to ten se mi asi teda moc jako nelíbí. Je takový hrozně suchý. Úplně vidím, jak zvýrazňuje strukturu na ruce, že to asi nebude úplně nic jako pro suchou pleť. A tady ten mám Imperial v odstínu Pale. A ten myslím mám taky. Imperial mám a nevím teda, jaký odstín, ale tenhle mi přijde možná trošičku tmavší. Uvidím, určitě vyzkouším. Imperial mám taky moc ráda. Tak, další várka make-upu a tyhle jsou úplně rozkošný, tady tyhle ty balení jsou úplně úžasně učký, nádherný, roztomilý a aspoň pořádně je vyzkouším a určitě vám napíšu třeba zase články postupně, abyste viděli, jak třeba vypadají na pleti a tak. Já mám takovou hodně suchou pleť, s takovýma šupinkama hodně rád, když se jako mi dělají šupinky, takže mám nejradši takový ty hydratační make-upy. No, jako první tady mám Astorský meč a ten jsem hrozně chtěla vyzkoušet. Už ho používám teďka celý týden. Zatím mi přijde bezvadnej. Fakt hezky kryje, udělá takovou pěknou pleť. Během dne teda trošku zase zvýrazňuje ty suchý místa, takže teďka na zimu, nevím, mám takový smíšený pocity z toho teďka na zimu, ale jinak fakt udělá hrozně hezkou pleť, akorát to celý prostě nevydrží. No. Ale jinak je super. A odstín mi teda sedí. Jsem ráda, že mi ta mamčina kámoška vybrala ty nejsvětlejší odstíny. Takže to je pro mě plus, protože já se fakt taková bledula, tak asi ví, mám mě v oku. Takže tenhle světloučky. Dál tu mám 2 BB creamy od Rimmelu. Není to rozkošný, ty balení jsou úplně nádherný. Oba jsou teda light. Doufám, že jsou teda fakt light. Já si myslím, že tohle bude zase můj odstín na léto, protože mě BB creamy, i když jsou light, tak nejsou light. No, je to asi trošku tmavý. Ještě trošku jo. Ale možná, když se rozetře, tak to nebude tak hrozný, já to zkusím rozetřít. Ale je vidět, že jo, je tmavší, takže na léto. Super, ale hezky hydratuje. A hezky voní, takže jo, možná kdyby se dobře rozblendil, tak třeba tak tmavý není, ale já to prostě vidím, že no, je tmavý. Ale jinak, jako myslím, že bude dobrý. Tak, další v pořadí, Rimmel Lasting Finish, ten teda mám a ten je úplně bezvadný, ten je můj nejoblíbenější, ten používám neustále. Tohle je originál balení a tohle je, což smalý a to je strop. A já mám odstín jaký? Z toho Ivory a tohle je taky stovka, super. Takže až mi dojde, vyplácem tenhle, protože ten je úplně můj nejoblíbenější make-up, ten používám skoro denně. Ten je nejlepší.
Pak tu mám Astor Perfect Stay Foundation a tohle je odstín 102. Bojím se, že to bude zase tmavý. A není, je, ten je krásně světlonkej. No, super, takže ten bude bezva, ukažte. Dobře, tak takhle světlonkej moc nevypadá, ale... Uvidíme, já to zkusím, musím zkusit na pleti, já nevím, mě na té ruce to nikdy nesedí. Ale když se to rozbledí na obličeji, tak to vypadá třeba přirozeně, i když to na ruce je tmavý, tak já nevím. Tak zkusím, až si to teda snesu teďka, nebo až zase v létě. Uvidím. Zase Astor a tohle je Lift Me Up BB Cream odstín Light. Je takovejhle, taky můžu zkusit. Jo, ten je hezky světlonkej. Ten je děláte si srandu? To teda není světlonký. Zkusíme to zase trošku rozblendit. Ježiš, to je hrozně oranžový. No, tak uvidíme zase možná na léto odstín. To mi vůbec nevadí, protože já mám hlavně ty světlý make-upy a v letě pak nemám co nosit. Za tím mi sedí jedině BB cream od Garnier. Teda to není můj nejoblíbenější na léto, ale to nevadí. Tak ten je taky tmavý. Tady na dno. A pak tu mám jako poslední Astor Skin Match, zase BB cream a tohle je stovka Ivory. Takže není to to stejný? Ne, tamto je Lift Me Up, tohle je Skin Match. Ukažte. To zase působí, že je světlej, ale určitě zase není. Ale jo, to by možná šlo, to by možná šlo. No, tak už jsem celá flekatá oranžová a dobí se ještě. Taky takový suchý. No, uvidíme, jak naplatí, na ruce toho moc nepoznám. Ale jinak vypadá dobře. Pak tu mám dva pudry a oba jsou teda od Maybelline Affini Matte. A já strašně miluju ten make-up Affini Tone od Maybelline. Je úplně úžasňácký. A tady ten pudr je taky úplně boží. Je krásně světlonkej, takže jsem ráda, že mám nakonec dva, protože určitě využiju, protože ten odstín je nádherný a ten pudr udělá fakt nádherný finish, takový fakt jako hezky matný, celý den to drží a udělá to pojď takovou úplně bezchybnou, vidíte, že já ho teďka mám přes celý obličej, nebo takhle aspoň na tu té zónu a vypadá vážně moc hezky, prostě tak jako krásně to pojď už sjednutí a zafixuje na celý den, takže ten určitě doporučuji. Tohle je teda asi nějaký hodně světlej odstín. 10 Classic Ivory. A tady mám vlastně ještě jiný odstín. Ten je, jo, tak ten je o trošku tmavší. A koukám, že ten zrovna teďka používám, nevím proč. Takže asi jdu na ten světlej a tady ten si nechám spíš na léto. Nebo já nevím, který teďka používám. Tady ten vypadá, že je použitej. Co neví. Jo, no, tenhle není ani otevřený. Takže ten si teďka vezmu, protože je světlejší než ten vedle. Ale sedí mi i tenhle teďka, tak ale nechám se asi na leto, když tak, ale jsou. Ten je úplně bezkonkurenční, superový, nový favorit. No a my jdeme teda na rtěnky a těch tu mám teda hodně. Mám tu tři od L'Oréal a myslím, že to je ta kolekce. To vám teďka neřeknu, co to je za kolekci, ale mám to na jazyku, když taky napište do komentáře, já si teďka fakt nemůžu vzpomenout, co to tady tyhle ty zlatý. A jako první tady mám odstín 285, tady teda není číslo, jak si nevím, jak se to jmenuje, ale odstín 285 a to je taková nádherná růžová, taková starorůžová spíš, ne úplně taková ta svítivá. A ty rtěnky krásně hydratují, jsou nádherný. Teďka ukážu, vidíte, to je krásně, jsou krásně krémový, hydratují bezvadně, hezky drží barvu. Krásná, a tady tohle je moje velice oblíbená, tu teďka nosím skoro pořád, to je nádherná. Tak další odstín je tady 135 Dahlia Insolent, to je taková tmavší, řekla bych, taková do vínova. To je taková vínovo červená a myslím, že má příměs takový zase do růžova. Vínovo-růžová, dobře, spíš. Tak teda takhle. Na leto bude perfektní. A poslední je taková nádherná růžová, taková sitá fialovo-růžová. Možná mi jde tady
ke zdi. 134 Rose Royal. A ta vypadá teda takhle. Vidíte, že nádherná, to je prostě taková ta moje oblíbená barvička, kterou já vždycky ráda nosím. Taková ta fialovo-růžová. Je taková hodně svítivá. A ta je teda nádherná. Krása. Pak tu mám tady tyhle ty úžasný lip butters od Astoru. A ty jsou úplně neskutečně úžasný. Jako první tady mám odstín 020 Flirt Natural. A to je úplně nádhera. A celý týden jsem musela do práce. Je to taková hnědo-oranžovo-růžová, taková zvláštní barvička, ale vypadá na rtech hrozně hezky, taková přirozená. Myslím, že to mám možná i na nějaký fotce na Instagramu, protože vždycky spamuju v práci. A ta je úplně bezvadná. Dál tu mám 008 Hug Me. A to je taková fialkovo-hnědá, s trošičkou růžový. A tahle je úplně moje nejoblíbenější, tady tohoto másličko je asi moje nejoblíbenější tady z těchto těch. To vypadá na těch úplně nejlíp. Pak tu mám 005 Pretty Poppy. A tu mám teďka na rtech, je to taková hodně svítivá oranžová. S kapkou červený, ale spíš do oranžová, vidíte, že jdeme k tričku. A já myslela, že mi to nebude vůbec slušet, že to je taková fakt hnusná barva, která mě nesedí. Zvýrazňuje mi žlutý zuby. Ale tady ta má takovej fakt zvláštní odstín, že nevypadá vůbec špatně. Což jsem se jako sama divila. Nebo uznejte, já nevím, posuďte sami. Já myslím, že to není tak hrozný. Čekala jsem to horší, že mi třeba tady ta barva vůbec nebude sedět, že to je takový ošklivý. Ale není to tak špatný a možná ji budu v letě nosit. I do práce si možná troufnu. Pak tu mám verzi matnou tady toho maslíčka a tohle je v odstínu 23 Vivid Divine a to je taková hodně tmavá, svítivá, růžová, zase taková moje oblíbená a ta bude na to nádherná. Tyjo, to je tak neskutečně pigmentovaný, to je nádhera a navíc to, i když je to matný, tak to krásně hydratuje. Ty maslíčka jsou naprosto uchvatný, já jsem se do ní teďka úplně zamilovala, je to fakt bomba. Prostě bezkonkurenční, úžasný, miluju, jsou krásný, vidíte, ale tady to je krásný úplně, stačí jeden tak a krásná, sytá barvička. Pak tu mám dvě rtěnky od Maybelline, jsou to tady ty klasický, tady z té řady, a jedna odstín 445 Ginger Spice a je to taková skořicová barva, nevím jak jinak ji popsat. Je to fakt taková oranžovo-hnědá. Taková zvláštní barva, nepopsatelná. Fakt mě to připomíná skořici. A to vypadá takhle. Ta na rtech už... To je takový ten divný odstín, který na rtech nevypadá až tak hezky. Ale na nějaký videa se určitě bude hodit. Nevypadá zase tak špatně. A tady ta druhá je odstín 230 Mauve Glam. A to je moje letní barva. Takové barvičky miluju. Miluju fialový a tahle je taková frosty. Hází takový perletivý odlesky. To je prostě krásný a na rtech vypadá nádherně. Není až tak pigmentovaná, ale udělá takový hezký nádech. A hezky se leskne. Takže ta bude na leto úplně nádherná, si myslím. To je krásný. Všechny trtěnky jsou spíš na leto než na zimu. Jenom ty pár těch takových těch přirozených. Tak to mám tři od Rimmelu. Jsou už takový horší balení testerů, to jsou takový ty klasický testery. Ale dá se to použít, zavřít to den, drží to, takže dobrý. A mám tady odstín 830 Crystal Mauve, takže to je taková mauve barvička. A já mauve barvičky mám ráda. Tohle je krásná barva, vypadá na těch moc hezky. A ty barvičky, teda ty barvičky, ty rtěnky taky hezky hydratujou všechny, co jsem vám teďka ukazovala. No vlastně všechny, co mám tady v tom, tak hezky hydratujou. Ta vypadá teda takhle. Má v sobě trošičku třpitek. Vidíte, se to trošku odráží, zase je taková trošičku frosty, ale hrozně hezky. Pak tu mám odstín 220 Heather Shimmer. A to je taková hnědá. Taková hnědavá, no. Ale zase je to barva, kterou já ráda nosím a nevypadá na mě úplně špatně. Taková přirozená, si myslím.
Je to taková přirozená tmavší barvička. Si myslím, a nositelný to určitě je. A poslední je, jo, to stejný, ještě mám jednou. A myslím, že ty barvičky jsou taky zase krásný a všechny jsou pěkně pigmentovaný. Pak tu mám paletku korektoru a tu už jsem vám ukazovala v mých oblíbencích. Je prostě bezvadná, když tak se koukněte na to video, tam jsem o ní ještě mluvila, že fakt hezky zakryje. Pod oči používám žlutou, na pupinky a takový ty začervenaný místa používám zelenou, přesto použiju tady tu klasickou a všechno rozblendím, houbičku zapracuju a máte krásně sjednocenou pleť. Zapudruju tím bezvadným pudrem od Maybelline a máte super krásnou pleť. Kdybyste chtěli třeba se update, jak se každodenně líčím, můžu klidně natočit, není problém. Pak tu mám tady tyhle ty krémové stíny od Dermacolu. Tady ty jsou zrovna takový jaksi vyschlý, takže moc jako nekreslej, ale tyhle jsou čerstvý, ale ty jsou nádherný. To je taková úplně leskloučka, bílá, třpitivá. Vypadá strašně hezky na oku. Já mu zkusím, jestli to bude vidět. Nádherný. Já nevím, jestli to je vidět, ono tady hrozně světlo. Ale krásně se leskne na oku, vypadá moc hezky. A tohle odstín netuším, protože to tady není. Ale ta druhá je Moon Touch a to je taková stříbrno-šedo-černá. A ta teda moc jako nekreslí, takže nevím, jak vám to ukážu. Zkusím to, ale jo, ještě z ní něco dostanu. Nemoc nic hezkýho, ale jako ty stíny jsou hezký. Pak tu mám dvoje linky od L'Orealu. Jedny jsou Super Liner Soko Tour, nevím, jak se to čtu. A ty jsem vám taky ukazovala v oblíbenci, že jsou krásně tenoučký. Ale teďka prostě používáme týden, nebo dva, já nevím, prostě už od ledna. A najednou přestali nějak kreslit, vůbec se jim nechce. Ať se snažím, jak se snažím, tak to kreslí jenom takhle. Takže nevím, jestli už jako vyschly, nebo z nich ještě něco zkusím vydolovat, nevím, ale strašně hezky se s nimi kreslilo. Tak já nevím proč. A pak tady mám Superliner Black Buster. A to jsou takový, ježiš, takže se, ty jsou hodně, to je taková hodně tlustá fixka, jak vidíte. To je hodně tlustá, ale dá se s ní udělat i celku tenká linka. Jo, takhle kreslili i ty původní, ale taky se s ní kreslí docela hezky. Tak tady tím to načrtnu, protože to je tenoučky a pak už jenom obkreslím tímhle a trefím se a mám z toho pěkné linky. A jako poslední tady mám nějaký oční stíny v tušce. Jako první je tady Astor Perfect Stay Eyeshadow Proof plus Liner Waterproof. Nevím, jo, waterproof to bylo, protože jsem, vím, že jsem se umývala celý den furt ruce. Pořád jsem to tam měla. Je to taková krásná, svítivá, fialová. Tohle odstín 600 Deep Purple, příhodné jméno. Ale to je nádhera prostě. To musím někdy zkusit i na oko. Určitě jo. Tak tu mám od Rimmel Kate. Od stínu 100 Rose Gold, taky nádherná barvička, taková Rose Gold, teda fakt ne, je taková bronzová, ale taky moc hezký. A poslední taky od Kate a tohle je 103 Pure Turquoise a to je taková, no prostě, ano, klasická tyrkysová už podle názvu a to je úplně mega pigmentovaný, takže krásný. To musím zkusit v nějakém líčení, určitě nějaký blázní, vím asi, protože to jsou takový použitelné barvy. Tady je tam teda jediná, jakože jo, ale tady ty dvě jsou teda takový docela bomba. No, takže už se těším, až všechno tohle vyzkouším pořádně. Rtěnky mám vyzkoušený všechny. Vypadají všechny docela použitelně na puse. I tady ta oranžová nakonec se mi začala jako fakt líbit, ať jsem jako nedoufala. Tak vypadá moc hezky a ale to bude určitě moc hezká k opálení. A make-upy, na ty jsem natěšená už. Dneska tady nemám žádný z nich, dneska jsem vzala nějaký, nevím vůbec jaký. Už jsem za chvilku vybíjí foťák, takže jsem se moc vykecávala, doufám, že to video nebylo moc dlouhý, zkusím ho nějak sestříhat. Takže mějte se krásně, doufám, že se vám video líbilo.
a zase u nějakého dalšího. Ahoj.